Tak ahoj, zdravím vás tady všechny a dnes si povíme něco o imunitě. Co to je imunita? Imunita je obranyschopnost organismu. Když přijdeme do styku s nějakými viry, nebo když přijdeme do virového prostředí, třeba do čekárny v nemocnici nebo u lékaře, tam je hodně virů a možná i bakterií, které tam lítají vzduchem. A viry existují, ne že neexistují, viry existují. Tak naše tělo se jim musí ubránit. Kdyby jsme neměli obranyschopný organismus, tak bychom ty viry všechny pochytali a byli bychom nemocní a mohli bychom umřít. Kdyby jsme tu obranyschopnost, tu imunitu neměli. Jak si zvýšíme imunitu? Hlavně musíme vědět, jestli ji máme sníženou a proč ji máme sníženou. Zjistíme to tak, že lékař nám odebere krev, pošle ji do laboratoře a potom z výsledku krve nám řekne, jak na tom jsme. No a podle toho, co nám řekne, tak se podle toho zařídíme. Nejlépe, když teda ji máme sníženou, když lékař řekne, že prostě jsou tam nějaké nižší hodnoty něčeho, když se cítíme unavení, delší dobu, nebo když se cítíme i naštvaní třeba, nebo vyčerpaní, tak určitě si pořídíme nějaké vitamíny. Doporučuji ovoce, zeleninu jako základ. Doporučuji vitamin C, vitamíny B, ale doporučuji to v jídle. Nejlépe v jídle. Samozřejmě C je nejlepší asi kupovaný z lékárny, protože to jde přímo hnedka do těla. A myslím si, že je to nejrychlejší cesta tohohle vitamínu, který nám pomůže vlastně, já nevím, když máme chřipku, angínu, nějaký virózy, tak prostě Cčko z lékárny mám vyzkoušený, že pomůže úplně víc. A nejrychleji taky. Pomeranče, kiwi, já nevím, je toho plný internet, mám to i ve skupině, zelenina, saláty, jabka, i hrušky, jahody, všechno možné ovoce a všechno možná zelenina obsahují minerály, stopové prvky, vitamíny, které prospívají našemu tělu a naše tělo je potřebuje. Proto je dobré, aby jsme je měli zařazený ve svém jídelníčku. Protože někteří lidé třeba jí hlavně jenom maso a brambory, nebo maso, máčku, knedle. A to úplně není dobře, protože takhle vlastně my si sice zasytíme, ale my do toho těla nedostáváme žádné vitaminy, my tam dostáváme jenom bílkoviny a pořád mi to tady hraje. My tam dostáváme jenom bílkoviny a to taky není úplně správně. My potřebujeme i další, my potřebujeme nějakou rovnováhu v tom organismu. Protože čínská medicína vyvažuje a snaží se udržovat rovnováhu v organismu, v každém těle. Když máme nějakou nerovnováhu v organismu, sníženou imunitu, zvýšenou imunitu, ta se nám může projevovat i tak, že máme autoimunitní onemocnění, chronické, klouby, všecko, co se opakuje a je to dlouhodobé, tak jsou to chronické nemoci, je to autoimunitní onemocnění, alergie, to je taky autoimunitní. Prostě ta imunita, my sice můžeme mít dobrou, my nemusíme mít sníženou imunitu vůbec, ale v nějakém okamžiku nebo z nějakého důvodu ta imunita pracuje proti nám. Prostě jestli se člověk dostane do stresu nebo do nějaké situace, kde prostě to tělo neví, co s ním má dělat, neumí se s ní nějakým způsobem srovnat, tak se otočí. I o tom mám tam příspěvek, o autoimunitním onemocnění. Můžete, když budete rolovat a když budete hodně daleko, tak ho tam určitě najdete. Když to už nelze zvládnout, no, tak nám tělo dá takové signály, že už to hodně moc pocítíme.
protože je to reakce na nějakou hodně velkou stresovou nebo dlouhodobou situaci, kterou my nejsme schopni opustit nebo se z ní vymanit. Prostě dlouhodobé stresové období, které člověk prožívá, se potom projeví autoimunitním onemocněním. Co doporučuju? Saláty, zeleninu, ovoce, hlívu ústřičnou, hlívovou polívku, je to nejlevnější, nejjednodušší tady z těchto věcí. Co vás zajímá, napište mě do komentářů. Jestli máte nějaké otázky, napište mě taky do komentářů.